vlastně, jak se ty minerály vyrábí. Takže opravdu na začátku jsme tam viděli vlastně různě nařezané kousíčky té minerální rudy. Následně je dávali do stroje, kde se z toho vlastně vytvarovaly už pravidelně nějaké čtverečky, kostičky. Pak se to dává vlastně do brusky, kde už se z té kostičky vytvaruje nějaký pravidelnější korálek zaoblený. A následně vlastně už se z toho dodělají ty korálky do podoby těch korálků, že se to vyleští ještě nějakým leštidlem, leštící látkou, typicky nějakým uhličitanem, že vlastně spolu s ním se to doleští ten povrch, aby byl hezky lesklý. Jo, nemusí se vlastně leštit minerály jenom pomocí nějakých smírků, ale dá se to i pomocí jiných kamenů, které mají leštící schopnost. A vlastně na závěr se do toho už pak vyvrtají jenom dírky a máme hotovo. Tak, jo, takže korálky takhle jakoby rychle letem světem. No a teďka, když se na ten proces podíváme trošičku pomaleji, tak jak to vypadá? Na začátek tady vidíte vlastně špalíček, který tady k vlastně člověk, který ty minerály vyrábí, musí vlastně z nějaké dlouhé tyčinky postupně vytvarovat kostičky. Jo, nařezat to na kostičky, které mají vlastně stejnou šířku, výšku, hloubku, takže opravdu kostku pravidelnou, aby jsme dostali. Následně, když tam máme ty pravidelné, co nejpravidelnější kostičky, protože samozřejmě, pokud se tam bude rozměry těch jednotlivých stran více či méně lišit, tak pak i ty kuličky z toho vybroušené nebudou úplně pravidelné. Takže základ je právě mít co nejpravidelnější kostičky. A následně teda se dají kostičky takhle do brusky. Tady teda můžeme vidět ruční brusku, která se vlastně pohání opravdu ručně. Samozřejmě, aby minerály nepraskaly, nekřupaly, tak je potřeba veškeré vlastně ty činnosti dělat pod vodou i vlastně na té pile, jak se tam řezal ten minerál vlastně na ty kostičky, tak bylo možné vidět, že tam vlastně teče voda. Tady opět vidíte, vlastně je tam potřeba dělat vodní chlazení a postupně se ty kostičky zabrušují do podoby kuliček. Tak, když máme kuličku, tak tady můžete vidět vlastně právě, jak funguje vyvrtání té dírky. Není to úplně jednoduchá záležitost, musí se to udělat opravdu opatrně už podle zkušenosti. Tady fakt vidíte, že se to musí dělat ručně, není to jakoby činnost, kterou by šlo dělat nějak jednoduše. Zase pro jistotu tady vidíte vlastně, že to vrtají ze dvou stran, že to nedělají, že by vrtali dírku skrz, protože jasné, že právě kdybyste tím vrtákem jeli skrz, tak samozřejmě na té druhé straně se pak odštípne kousek. Tím, jak vlastně budu dovrtávat a už tam bude malá vrstvička, tak potom vlastně by tam právě vzniklo to, že se odštípne ten kousek. A v momentě, kdy je teda provrtáno, což jak říkám, musí se fakt dělat opatrně, protože i tak to může prasknout, může se tam něco odštípnout, je prostě potřeba právě u těch minerálů s tím počítat. Vidíte, že teče tam voda, pořád se to snaží chladit, držet pod vodou, aby ten minerál při vlastně tom zahřívání, jak tam tře ten vrták o ten kámen, tak aby to neruplo, ale i tak se to stejně může stát, takže nějaké malé drobné odštěpky, prasklinky je potřeba stejně u těch minerálů vždycky počítat. Je to prostě věc, která je pro ně naprosto přirozená. Tak, a když máme teda minerální korálky vybroušené, tak právě tady vlastně vidět, jak se dávají do toho leštidla. Aha, kamenné leštidlo, jo? Dá se tomu říct kamenné leštidlo, které opravdu ten povrch krásně doleští, dohladí a potom je vlastně korálek krásně hladký a lesklý. No, teď se podíváme vlastně na opravdu velmi pravidelnou, ale teda ruční výrobu. Já to nebudu pouštět asi úplně celé. Ale jenom ať se teda podíváme. V případě, že by si třeba někdo chtěl minerál vyrábět nebo minerální korálky vyrábět doma, dá se samozřejmě pomocí takovéhle přístroje si to dělat teda i v malém pro sebe. Ale jak tady můžete vidět, opravdu je to práce, která v podstatě jedna kulička vybrousit vám zabere třeba 80 minut. Tady už vidíte, že pán v podstatě pracuje s něčím, co už má relativně kulatý tvar a jenom to dobrušuje do přesného průměru. To znamená, tohle to budou korálky vyšších kvalit, které budou mít opravdu přesně deklarovaný průměr. Na rozdíl vlastně od těch, co jste viděli předtím, kde opravdu se to vzalo a dělalo se to třeba po 100 kusech naraz, že se to vybrousilo. Tady vidíte, jak prostě dělá jednu kuličku a potom tam vlastně i v průběhu bude vidět, jak to několikrát bude pomocí elektronické šuplery přeměřovat, jestli už má přesně ten daný průměr, který pán chce docílit. No. Což samozřejmě je vždycky horší, proto i u nás na e-shopu u těch minerálů uvádíme rozptyl těch velikostí, že opravdu těch přírodních minerálů nejde počítat, že to bude přesně na setinu milimetru těch 8, které prostě si chcete koupit. To prostě není možné, pokud to nechcete dělat jak tady pán, že opravdu nad jednou kuličkou strávíte bůh ví jak dlouho, tak je potřeba prostě počítat s tím, že tam minimálně ta odchylka plus minus
půl milimetru, jak my to uvádíme, bude. Samozřejmě jsou výrobci, kteří třeba uvedou, že ten minerál má mezi 7 a 8 mm, ale v ten moment to neznamená, že by ta odchylka tam nemohla být. Naopak, ona je pak vlastně ještě o to větší. Protože pokud mi výrobce deklaruje 7 až 8 mm, tak je potřeba zase plus minus půl milimetru i k tomuhle tomu přidat. Takže pak zjistím, že je to vlastně od 6,5 až do 8,5 mm. Jo, opravdu to není sranda ty minerály vybrušovat na nějaký přesně deklarovaný průměr, pokud to chcete dělat za nějaké rozumné peníze. Víš, co by šlo? Padělky minerálu. Tam to jde udělat přesně, že? Padělky minerálu právě, ty jdou udělat přesně, velmi jednoduše, pokud je lze rozstavit, nalít do formiček a ty mají, že jo, přesně velké objemy, jo, kolik se tam to hmoty vejde, takže v momentě, kdy to vytuhne a můžeme to z té formy vyndat, tak samozřejmě bude tam ten průměr přesný. Pokud tedy i ta forma byla přesná, tak jo, můžeme samozřejmě říct, že taky záleží, jak samozřejmě výrobci je forma dodána přesně, jestli je třeba dělána laserem, nebo jestli nějakou jinou technikou, pak samozřejmě i tam by se ty korálky mohly lišit. Nebo třeba výrobce některý to bude chtít schválně udělat, aby to vypadalo, že to je právě ten minerál, že to není úplně každý kousek jako jeden, jako druhý. Ale když se budeme bavit obecně u skleněných korálků, tak tam většinou ty průměry bývají shodné všechny. No. Kolik takový korálek může stát? No, těžko říct. Hlavně, co je to za minerál, no. Protože samozřejmě bude cena záviset podle druhu, bude cena záviset podle spousty faktorů. No. Ceně za dopravu, odkud vlastně ten minerál i třeba z nějakého ložiska, jestli to třeba dovážili, já nevím, z daného státu, z nějaké sousední vesničky, nebo přes půl světa, jo, třeba z Austrálie, jestli to vezli třeba, já nevím, někam do Brazílie, kde se to brousí, a nebo třeba do Číny, to už záleží. No a samozřejmě, že jo, ta ruční práce tady na tom broušení, ta se musí zhodnotit docela zásadním způsobem. No, je rozdíl, když za 2 minuty vyrobíte 100 korálků a když za 10 minut vyrobíte 1 korálek. Ale jak vidíte, je to absolutně potom dokonalá kulička. Teď jenom potom doufat, že až se bude navrtávat dírka, takže vám takovýhle krásně vybroušený korálek nechřupne a nebo se v něm neudělá nějaká prostě věc, která by potom ho znehodnotila. A pro oko prodejce, teda kupujícího, už pak zase nebude tak dokonalé. No. Takže není to úplně jednoduché, jak vidíte, opravdu vybrušování těch minerálů je poměrně velmi náročný proces. Trvá to dlouho, pokud to chcete dělat velmi kvalitně. Pokud to chcete dělat na kvantitu, je pak potřeba počítat prostě s tím, že tam ty přesné průměry nebudou. A já můžu říct, u nás v nabídce jakoby takhle dokonale tvarované korálky, teda bohužel nenajdete, prostě by se jich nedalo doplatit. Jo, řekneme to jednoduše. I korálek třeba z čarojitu, který normálně stojí okolo 100 koruny, tak najednou by třeba stál 500 tisíc korun, protože se dělá, že jo, 10x delší dobu. Tak ono někde se to na té ceně musí promítnout. Takže taková jakoby malovýroba hodně kvalitních nebo drahých minerálů, které tak, se obrašují. Dalo by se říct, pokud by třeba šlo opravdu nějaké drahé kameny, třeba nějaký topaz, jo, podle té barvičky by to třeba mohl být topaz nebo nějaký vzácnější třeba nefrit. Tak samozřejmě potom už je asi lepší to opracovávat nějak důkladněji, ale řekněme na rovinu, no, ta cena potom asi nebude úplně pro každého, třeba za nějaký náhrdelník z takovýhle korálků, navíc mi přišlo, že jsou tady docela i velké, tak třeba se budeme bavit 50-60 tisíc, možná i víc, jo? Že když bude na náhrdelníku třeba 20 takových korálků, tak prostě jeden za 500 víceméně.